Milí účastníci mikulášského víkendu, sestry, bratři, vy všichni, kdo se na tohleto video koukáte kdykoliv v budoucnosti, díky, že jste si na nás udělali čas. Organizátoři letošního Mikviku nás oslovili, abychom pro vás připravili video, kde se pokusíme vysvětlit revizi idei Vlčata světlušek. My jsme o tom napsali už desítky stran textu, ale tohle je zaručeně první video. Tak nám prosíme odpusťte všechny nedokonalosti, věříme, že budeme alespoň autentiční. Cílem tohoto videa není vás přesvědčit, že revize idei Vlčata světlušek se má stát, nebo že ten návrh, který jsme připravili, je ten nejsprávnější návrh, který by hnutí mělo přijmout. Cílem tohoto videa je vám pouze ukázat, jak jsme k tomu návrhu dospěli, co jsme ty 3 roky dělali, jak vypadá ten návrh a proč vypadá zrovna takhle. Vysvětlit jeho jednotlivé body. Doufáme, že vám to pomůže v rozhodování. To rozhodování nás teprve čeká. Užijte si video, dobrý lov, dobře svítte a pojďme si spolu připomenout ty 3 roky. Sestry a bratři, pojďme si představit, jak celá revize idei Vlčata světlušek probíhala. Úplně na začátku bylo usnesení Valného sněmu ve Velké Meziříčí, což je jaro roku 2017. Po diskuzi, která probíhala v neděli, krátce před koncem Valného sněmu, přijali delegáti usnesení, které uložilo náčelnictvu se vážně zabývat zněním slibu, zákona a hesla Vlčata světlušek a případně připravit jejich vhodnější formulaci a předložit ji příštímu Valnému sněmu k diskuzi. 14.10.2017 to je den, ke kterému symbolicky datujeme začátek projektu revize idei. To proběhla debata na poradní skále v Praze ve Skautském institutu, které se zúčastnilo zhruba 20 lidí a poprvé jsme si povídali o tom, jak by idea Vlčata světlušek mohla vypadat jinak a možná lépe, než vypadá dneska. 20.10.2020, to znamená 3 roky a pár dní na to, je další důležitý moment, to jsme s pracovní skupinou a odborem Vlčata světlušek a dalšími hosty přijali znění, které je za nás finální, to tedy návrh, který my předkládáme hnutí, aby se rozhodlo, jestli se mu líbí nebo nelíbí. Na konci tady té části našeho společného videa ho uvidíte celý před sebou. No, co bude dál? Dál bude pravděpodobně rozhodnutí, jestli ideu revidovat budeme nebo nebudeme. A pak ji budeme muset zavádět. Pojďme se podívat, jak ten proces tedy vypadal. Začali jsme výzkumem. Mapovali jsme, jak se s ideou teďka pracuje, jak je s tím rozpokojený a jaké máme rezervy. Pokračovali jsme tak, že jsme hledali hodnoty, navrhli jsme první verzi znění, kterou jsme podrobili připomínkování a testování. Upravili jsme návrh znění, to znamená druhý návrh. Opět jsme připomínkovali a testovali. A až jsme se dostali do dneška, což je finální návrh. Co nás čeká? Čeká nás ono rozhodnutí a potom zavádění. My se skupinou odhadujeme, že to samotné zavádění, pokud se tedy junák český scout rozhodne, že ideu Vlčata světlušek bude měnit, tak to samotné zavádění by mohlo trvat zhruba stejně dlouho, jako trvalo vytváření té nové idei. Tak já to s vámi teďka projdu postupně trošku podrobně. Začali jsme výzkumem. V průběhu tady té kapitolky k výzkumu si můžete to video, kdo chcete, zastavit a na ten text se podívat trošku podrobněji. A kdyby vás to zajímalo ještě víc, tak nám napište. Úplně na závěr celého videa bude kontaktní e-mail a my vám můžeme poslat tu prezentaci celou. Kdo jste trošku šikovnější a nevadí vám hledat, tak si to na křižovatce můžete najít sami. Takže tohle je souhrn toho výzkumu. Účastnilo se zhruba 640 respondentů, kteří před Vánoci a krátce kolem Vánoc roku 2017 odpovídali na to, jak se jim pracuje se současnou ideou. Takže vidíte, že naprostá většina vedoucích zná obsah prvků idei Vlčata světlušek a myslí si, že ho znají i děti. Většina těch prvků je srozumitelná. Podotýkám a opakuji, že se bavíme o tom současném znění, jako dneska všichni známe. Nejčastěji se v programu používá příkaz Vlčata a zákon světlušek. A ty jsou také nejsrozumitelnější podle vedoucích. Nejproblematičtější jsou zákon Vlčat a v zákoně Vlčat to je právě to spojení podá se, nepodá se. A nejproblematičtější u světlušek je jejich heslo.
tam má část vedoucích problém s tím celým zením, to znamená se slovem pamatuj. Co jsme odhalili jako největší problém, je, že většinu těch prvků vedoucí dětí používají málo, nebo respektive méně, než si myslí, že by to bylo správně. Podrobně k klčatům. Když se podíváte na řádky, tak to jsou jednotlivé prvky idei, tedy od zhora heslo, zákon, slib a příkaz. A v sloupečcích jsou potom ty jednotlivé kvality, které jsme poměřovali. Vidíte, že nejméně vedoucí znají příkaz, vlčat. Nejméně se jim líbí zákon. Společně s heslem a slibem jsou to prvky, které také v programu používají nejméně. Otázka samozřejmě, u kterého si prvku je to špatně, u kterého to špatně není. Tak, ty poslední dva sloupečky potom hovoří o tom, co si myslí vedoucí o tom, co si myslí děti. Tak tam si můžete podívat. A u světlušek je to lehce jinak. Vidíte, že heslo dopadlo o něco hůř než ostatní prvky, protože jenom o něco málo víc než polovina vedoucích ho má rádo a méně než polovina ho používá v programu. Potom, co jsme náčelnictvo seznámili s výsledky tohoto výzkumu, tak se rozhodovalo, jestli bude dělat, nebo jestli nám uloží udělat kompletní revizi, to znamená, vezměte to od začátku a zkuste vymyslet, po zhruba 30 letech, kdy jsme se tomu věnovali naposledy, zkuste vymyslet nějaké jiné znění, které se nám možná bude, možná nebude líbit víc než to současné. Druhá varianta toho rozhodnutí, které mohlo náčelnictvo přijmout, byla opravte jenom to, co vám přijde nejvíce rozbité. To znamená, kdybychom postupovali podle výsledku tohoto výzkumu, tak bychom se zaměřili na heslo světlušek a zákon vlčat. Náčelnictvo se rozhodlo poměrně přesvědčivě a uložilo nám, abychom provedli kompletní revizi a zkusili tedy navrhnout něco nového. Tak a my jsme přemýšleli, jak ten projekt pojmout. Byli jsme vlastně na začátku té samotné práce. No a proto jsme se rozhodli, začít hodnotami. Tak já vás teďka provedu tím, kde jsme ty hodnoty hledali. Uspořádali jsme několik besed na různých místech v České republice. Takže hodnoty jsme hledali v Mostě, v Praze, v Olomouci, v Ostravě, Kolíně, v Brně, v Plzni, na Navigámu. A společně s vedoucími, kteří přišli na téhle besedy a byly jich nižší stovky, tak jsme si povídali o tom, jaké hodnoty bychom chtěli v ideální ideje vlčata světlušek, jaké hodnoty máme v tom současném znění, a pak jsme to porovnávali proti sobě a zjišťovali jsme, co to pro nás znamená, jak bychom chtěli třeba tu současnou ideu upravit. Tady máte obrázky z různých míst a různých setkání. Tak kromě těch besed v regionech jsme si pozvali i lidi, které jsme označili za odborníky na buď myšlenkové základy scoutingu, nebo ideu vlčat a světlušek, nebo třeba vzdělavatele, vychovatele, kteří ani nebyli skauti. Tady vidíte vlevo fotku z prvního takového setkání, nazvali jsme ho kulatý stůl k ideu vlčat a světlušek, pak následoval ještě druhý kulatý stůl. Po tady těch kulatých stolech jsme uzavřeli seznam hodnot, které chceme v ideu vlčat a světlušek. A já vám teďka ukážu, jak to vypadalo před tím uzavřením. To znamená, tady ten slide symbolizuje nebo ukazuje, jaké hodnoty chtějí vedoucí vlčat a světlušek v ideální ideje. To znamená, z těch všech setkání jsme udělali kompilát a vybrali jsme to, co bylo nejpreferovanější. To znamená, nejdůležitější hodnoty pro vás jsou nejdůležitější hodnoty pro vlčata a světlušky ty čtyři, které vidíte u toho nejvysmátějšího srdíčkového smajlíku, to znamená samostatnost, respekt, přátelství a hravost. Hodně hlasů, nebo hodněkrát jsme zmínili, taky zvídavost, pomáhání a sounáležitost. A hodně preferované byly taky kreativita nebo tvořivost, tolerance a otevřenost. My jsme to všechno zpracovali, zamíchali, udělali jsme si z toho různé tabulky a hodiny jsme si o tom povídali a připravili jsme první návrh vlastního znění. To byla zima 2019, začátek roku 2019. Já ten návrh, jak tehdy vypadal, jsem záměrně nedávám, aby vás tohleto video nemátlo tím, že tady uvidíte několik verzí návrhů,
když to není potřeba. Koho by to zajímalo, zase si to najde na křižovatce, protože celý ten proces je tam docela transparentně zmapovaný, takže uvidíte, že v něčem jsme se trefili hnedka na začátku, v něčem úplně ne. Konkrétně to je tak, že ten návrh zákona ve své kostře hned od začátku vypadá stejně, návrh slibu taktéž, ale heslo a denní příkaz se ještě dost měnili. Došlo na první připomínkování a to byla předsněmová diskuze. Když jsme si ještě mysleli, že bude normální valný sněm v březnu 2020 v Jindřichově Hradci, tak jsme připravovali klasickou předsněmovou diskuzi jako každé tři roky a předložili jsme hnutí ten náš návrh společně s několika dotazníky, otázkami, s možností to testovat a různě komentovat a připomínkovat. A dostali jsme zpětnou vazbu. Ještě jednou za ní moc krát děkuji. V něčem jste nás pochválili, v něčem jste nás nepochválili. Celkem jsme dostali 71 vyplněných dotazníků, které zaznamenaly názor 962 činovníků. Nejaktivnější článek hnutí byla střediska. Střediska přinesla více než polovinu těch odpovědí. A nejzastupenější regiony byl Středočeský kraj, Jihomoravský kraj, Praha a Plzeňský kraj. Tady vidíte před sebou dva grafy, které symbolizují dva takové docela důležité výstupy. Jeden se týká toho, jestli máme navrhovat znění stejné pro kluky a pro holky, a druhý, jak moc máme být v návrhu, kde je zahrnuté symbolické rámce. Obě tady ty věci okomentují další v tomhletom videu, takže já si jim teďka nebudu věnovat, protože tomu máme potom víc času. Výstupy z té předsněmové diskuze jsme opět jeli prezentovat do skautských institutů, do regionů na různé akce. Celkem jsme takových akcí uspořádali více než 20. Co se stalo dál? Dál přišel druhý návrh znění, upravený. Co jsme upravili? My jsme vyřešili ty systémové otázky, to je to stejné znění pro holky a pro kluky a zastoupení symbolického rámce. A přijali jsme množství konkrétních zlepšovacích návrhů k jednotlivým prvkům. To znění jsme tady zase upravili a poslali jsme ho do dalšího testování. Tentokrát to byly sondy. V červnu roku 2020 proběhly další sondy, tentokrát tedy zaměřené na ideu vlčata světlušek. A kromě sond jsme oslovili i několik testů, bylo jich asi 25 testovacích oddílů, které nám pomohly otestovat návrhy, idei i ve svých oddílech, a to na schůzkách a na táborech. Tak ze sond jsme dostali, pokud se nepletu, mám tady pro vás připraveno pár grafů zase, ano. A jenom podotýkám, koho by to zajímalo detailně, tak si to zase najdete na křižovatce, anebo nám napište, my vám to pošleme. Měli jsme 590 odpovědí v sondách a takový závěr, který z toho vyplynul, je, že ta upravená verze slibu, zákona a denního příkazu se vedoucím líbila víc než ta původní, to znamená po zapracování první sady připomínek, zdá se, ten návrh byl lepší, ale ukázalo se, že na heslu máme ještě dost práce, to znamená, návrh hesla hnutí úplně dobře nepřijal. Tak a další slide, který bude následovat po tomhle, už vám představí to finální znění, ten finální návrh. Já vám ho takhle promítnu, ale nebudu ho nějak výrazně komentovat, protože hnedka za chvilku předám slovo Brumovi, který vám ho představí. Jenom vám chci říct, co nás ještě asi tak čeká. My čekáme, to nás čeká. Čekáme, jak nám koronavirus ukáže, co se smí a co se nesmí. Doufáme, že brzo budeme moct svolat mimořádný valný sněm, který bude o návrhu idei besedovat, diskutovat, a potom bude moct hnutí se rozhodnout, jestli ten náš návrh, nebo nějak lehce upravený návrh, nebo víc než lehce upravený návrh, to my teďka samozřejmě nevíme, jestli ho přijme nebo nepřijme. Pokud ten návrh bude přijat, tak očekáváme, že se budeme několik let věnovat tomu, že ho budeme zavádět, že připravíme metodiky, připravíme celostátní akce, budeme k vám jezdit tam, kde nás budete chtít, aby jsme se s vámi o tom povídali, a pokusíme se prostě vedoucím poskytnout takový komfort, aby se jim s tím novým případným schváleným slibem, zákonem, heslem a denním příkazem, aby se jim s ním pracovalo lépe. Mým cílem je, nebo mým úkolem je představit vám ideu jako celek. Než se k tomu ale dostaneme, rád bych upozornil na jednu věc,
A to je to, že sice máme popsány spousty metodických materiálů o tom, jak pracovat s ideou, máme ideu zpracovanou pro každou věkovou kategorii, je důležité si uvědomit, že idea není dogma. Není důležité, jak je předepsána pro daný věk, jestli je ve stezce napsána nebo není, a není podstatné, jak často se o ní bavíme, jak často se jí věnujeme v oddíle. Důležité je, jestli dosahujeme výchovných cílů, které si klademe my a které od nás očekává UNAC jako organizace. I bez práce s ideou, tak jak je nadefinována nebo tak, jak je někde napsána, můžeme vychovat velmi dobré skauty. A i když budeme pracovat s tou psanou formou ve stezkách, tak jak je dnes nebo jak bude v budoucnu, můžeme naprosto minout svůj výchovný cíl. I to se může stát. Idea je pouze prostředkem, která nám má pomoci naplnit ten cíl, vychovat dobré vlčata, světlušky nebo žabičky. A k čemu taková idea vlastně slouží? Tak tam nám má pomáhat v tom dosahování právě té výchovy vlčat, světlušek a žabiček. A tyto děti jsou ve věku, jsou v krásném věku, kdy mají rádi pohádky. V pohádkách vítězí dobro. A děti to nijak nespochybňují. Oni věří v dobro, fandí mu, očekávají, že to dobro zvítězí a považují to za přirozené. A vlastně naším úkolem, když to mám hodně zjednodušit, naším úkolem vychovatelů a jejich průvodců na jejich skautské stezce je, aby tomu tak zůstalo i v budoucnu. Aby ve starším věku předpokládali, stejně tak jako my, věřím tomu, že to tak má každý z nás, že má dobro vítězit, že je to přirozené, je to normální a má to tak být. A k tomu nám má idea pomáhat. Nemá být břemenem, nemá být nějakou zátěží, která nás nutí jednou za časy povídat s dětmi o složitých formulacích, které jsou napsány ve stezce nebo někde, kde se s tím děti potkají. Ale idea má být opravdu prostředek, který nám usnadní tuto výchovnou cestu s dětmi podniknout. Stará idea v tomhle měla mnoho nesporných výhod. Například nejvíc kritizované heslo vlčat. Vlče se nikdy nepodá samo sobě, vlče se vždy podá starému vlku. Je dnes, zdá se, podle statistik a podle těch odpovědí z hnutí pro většinu vedoucích nezrozumitelné a děti mu také nerozumí a těžko se dobírají smyslu tohoto zákona. A třeba mě osobně tohle krásně ukázalo to, jak je dneska hnutí někde jinde. Ono opravdu před 20, 30 lety nebo před 60 lety spousta vedoucích znala knihy džunglí, a to nejenom příběh Mauglího, ale znala i ostatní příběhy. A děti na tom byly jak by smet. Takže vysvětlit poslušnost ke starému vlku nebylo nic složitějšího, než si odvyprávět příběh o slonu hátým a jeho řešení velkého období sucha, vyhlášení velkého míru pro celou džungli, aby všichni mohli z řeky bezpečně pít a nikdo neumíral žízní v džungli. A ta poslušnost vůči nejstaršímu vlku, nejstarší autoritě v džungli byla naprosto samozřejmá a pochopitelná. Stejně tak vlčácké heslo naší snahou nejlepší buď čin dnes se jeví některým dětem nesrozumitelné. Ale pokud si zase můžeme pomoci s symbolickým rámcem, tak příběh o bílém tuleni, o kotykovi, o tuleni, který byl jiný, překonával mnoho překážek, a přesto se rozhodl, že celému hejnu vlastně pomůže a našel řešení, ale musel pak přesvědčit ještě zbytek hejna, aby ho následovali. Tak to byl opravdu ten velký čin. Problém je ale v tom, že dneska tuto předlohu neznají ani děti a často ani vedoucí. A je otázka, jestli máme udržovat znění idei takové, jaké bylo srozumitelné v roce 46, 47, 68, 69, i dnes v roce 2020 nebo v roce 2021,
a pokoušet se vlastně revitalizovat symbolický rámec a práci s ním. A podle těch výsledků, které byly v různých průzkumech a debatách, diskuzích, to vyplývá, že je potřeba udělat ten krok dál a přeformulovat ideu srozumitelným jazykem pro dnešní děti a dnešní vedoucí. A když se podíváme na staré znění, tak světlušácké každý den alespoň jeden dobrý skutek také nebylo nějak ideální, protože například v projektu Srdce na dlani jsme si dopisovali s 2000 dětí ve věku vlčat, světlušek a žabiček a opravdu požadavek, aby vlčat a světlušky, žabičky každý den konali dobrý skutek, je nad jejich možnosti. A nebo nad je to prostě cíl, který je velmi těžko dosažitelný a děti, alespoň v rámci tohoto projektu, bylo znát, že se občas uchylují ke lži, protože chtějí tohoto cíle dosáhnout. A idea a její jednotlivé části by nás neměly vhánět do slepých uliček a neměly by před nás klást nesplnitelné cíle a nesplnitelné výzvy. A novou formulací idei jsme se snažili těmto nástrahám se postavit čelem a vyhnout se jim. Já teď nasdílím nové znění. Jestli ho můžete v klidu prohlédnout. A tomuto novému znění, tak jak ho navrhujeme dál, ke schválení a k zapracování do nových stezek a nových materiálů pro vlčata, světlušky a žabičky, tak tomu se budeme v následujících videích věnovat. Já nyní předávám slovo Ferdě, která vám vysvětlí, proč jsme se rozhodli, že znění bude stejné pro světlušky, žabičky i vlčata. A přeji vám příjemně strávený čas při vysvětlování tohoto nového znění idei. Aktuální idea vlčat a světlušek existuje ve dvou variantách. Jedna pro vlčata, druhá pro světlušky, žabičky. Při prvotních analýzách se ukázalo, že se neliší ve formě, nebo pouze ve formě, ale i v samotném obsahu, že jsou postaveny na různých hodnotách. My jsme ale přesvědčeni o tom, že v aktuálním světě bychom chtěli holky i kluky vychovávat ke stejným hodnotám. A dalším argumentem pro sjednocení bylo, že více než polovina vlčat, světlušek a žabiček aktuálně funguje ve smíšených koedukovaných oddílech a pro vedoucí je poté velmi obtížné fungovat s dvěma různými ideami, ale taky s dvěma různými hodnotovými rámci. Takže všechny tyto argumenty, nebo toto byly hlavní argumenty k sjednocení, takovým sekundárním argumentem byla i inspirace zahraničním zněním ide, kde se ukázalo, že vždy v zahraničí existují skautské organizace pouze s jednou variantou a i to vedlo k finálnímu sjednocení. Jakmile jsme se rozhodli ideu sjednotit a mít pouze jedno společné znění pro vlčata, světlušky a žabičky, tak již nebylo moc prostoru pro zachování symbolických rámců nebo silných symbolických rámců. V ideě tím pádem najdete použití pouze názvů, kategorií, a to vlče, světluška a žabička. A ostatní symbolické rámce vymizely. To ale ovšem neznamená, že symbolické rámce rušíme nebo jakkoliv potlačujeme. Naopak mají svou silnou podporu pouze ale v jiných prvcích a v jiných formách programu. Než se dozvíme něco blíže o navrhovaném znění slibu, pojďme si ujasnit, jakou funkci vlastně slib v rámci idei má. Slib je osobním závazkem každé světlušky, žabičky nebo vlčete, že se bude snažit směřovat k ideálu,
který je ve slibu popsán. Slib tedy popisuje cíl a tím určuje směr cesty, na kterou se dítě vydává. Deklarace snahy pak připouští nedokonalost a dává možnost chybovat. Rozhodující zůstává ochota se z chyb poučit a vytrvat ve snaze slib naplňovat. V dalších stupech se dozvíte víc o některých slovních spojeních, která jsme v novém návrhu znění slibu Vlčat, Světlušek a Žabiček použili. První bod slibu Vlčat a Světlušek slibuji, že se vynasnažím chovat podle zákona Vlčat a Světlušek. Pro Světlušky tento bod nebyl nic nového. Ti ho již ve svém znění měli. Pokud si na tento bod koukneme zblízka, máme v něm spojení vynasnažím se chovat. Nechtěli jsme vlčatům a světluškám přímo nařizovat nebo je nutit, aby se podle zákona přímo chovali. Slovo vynasnažím je pro ně mírnější a pokud někdy uhnou a poruší zákon, nebo to pro ně znamená, že porušili slib. Je pro nás důležité, aby si to děti uvědomili a dále se snažili zákon dodržovat. Při revizi ideí jsme se koukli i na znění, které mají spolské organizace ve světě. Ve většině z nich jsme našli odkaz na zákon i ve slibu. Proto jsme ho tam umístili i my. Druhá část nového znění slibu říká, že spolu s ostatními budu hledat pravdu a lásku. Celý slib je vyjádření ideálu a takový osobní závazek. Nicméně my jsme vlčatům, světluškám či žabičkám chtěli tu cestu trošku ulehčit nebo je v té cestě podpořit. A právě proto tam vzniká prvek toho společenství. Oni na to nemusí být sami, protože hledání pravdy a lásky je poměrně těžký úkol. A proto spolu s ostatními. Spolu s ostatními primárně znamená skautský oddíl, roj či smečku. Nicméně zcela záměrně je zde trošku obecnější formulace a tak vlče, světlušku nebo žabičku v tomto hledání můžou podpořit i rodiče, kamarádi, paní učitelka nebo prostě kdokoliv z jejich komunity, s kým by tuto pravdu a lásku chtěli hledat. Při revizi idei Vlčat a Setušek jsme se také zaměřili na jednotlivými funkcemi daných prvků. U zákonů jsme si definovali, že zákon ukazuje cestu dosažení ideálu. Zákon nám tu cestu i ohraničuje, abychom neměli šanci i tu cestu obejít nebo s ní uhnout. A zákon nám srozumitelně a pozitivně popisuje základní pravidla každodenního chování dítěte. To znamená to, jak se to dítě má každý den chovat a co má plnit. Při revizi ideje Vlčat a Setušek jsme si též definovali funkce jednotlivých prvků ideji. U zákonů jsme si nadefinovali, že zákon nám ukazuje cestu dosažení ideálu. Zákon nám tu cestu i ohraničuje. Srozumitelnější a pozitivněji popisuje základní pravidla každodenního chování dítěte. Při revizi idy Vlčat a Setušek a Žabiček jsme si také definovali jednotlivé funkce základních prvků idei. Zákon nám ukazuje cestu dosažení ideálu. Zákon nám tu cestu i ohraničuje, abychom neměli šanci z ní uhnout. Zákon nám též srozumitelně a pozitivně popisuje základní pravidla každodenního chování dítěte. Proč jsme v návrhu nového znění ideji přišli od požadavku poslouchat k požadavku dodržovat pravidla, jak uvádíme v navrhovaném textu zákona?
Výchova pouze prostřednictvím poslušnosti směřuje v dospělosti k podřízenosti vůči diktatuře. To nevylučuje možnost, že se v dospívání proti takovému přístupu člověk zbouří a přikloní se k demokratickým hodnotám. Nicméně výchova přímo směřující k demokratickým principům a k aktivnímu občanství neprobíhá prostřednictvím bezpodmínečné poslušnosti, ale učí děti rozeznávat a prosazovat to, co je dobré, bez nutné vazby na autoritu. Tomu se děti učí tím, že jim umožníme spolupodílet se na tvorbě pravidel. V rámci tohoto procesu se učí vyjednávat, hájit svůj názor a přebírají zodpovědnost za společná rozhodnutí. Následně zjišťují, jestli jim přijatá pravidla dobře fungují a pokud ne, mají možnost je upravovat a měnit. Nedílnou součástí je i ochota podřídit se tomu, na čem jsme se společně dohodli. Pokud v konkrétních případech požadujeme poslušnost, měli by děti rozumět tomu, proč je to pro ně užitečné. Typickým, ale určitě ne jediným příkladem je nutnost odvrácení hrozícího nebezpečí. Neposlušnost v takovém případě není protestem proti autoritě, ale nerozumnou volbou a místo trestu, jehož výši určuje autorita, vzniká nutnost řešení následků, které vyplývají ze situace samotné. Už vlčata, světlušky a žabičky většinou velmi dobře rozeznají, v kterých případech je poslušnost chrání a kde je vyžadována prostě jen proto, že je to pro vedení oddílu jednodušší, než se zdržovat s vysvětlováním nebo s domlouváním pravidel. V prvním případě nebývá s poslušností problém ani tehdy, když není povinnost poslouchat nikde výslovně zakotvena. Požadavek dodržovat pravidla, tedy s využíváním poslušnosti, nadále počítá. Pokládá ale její využití pouze v odůvodněných případech a zároveň otevírá prostor k tomu, jak učit děti praktické demokracii. Dneska jsme vyrazili na Ivančinu. Aby jsme sem došli, tak se tyhle malý protusové museli hodně překonat. Aby podali nějaký výkon, který třeba nechtěli. A tak je to i v běžném životě. Pokusit se překonat nějakou překážku, zlepšit svůj výkon, udělat něco, co se mi ne vždycky líbí, někam stál se posunout a zlepšit i třeba své chování nebo myšlení. To je to, co pod sebou skrývá zákon, vlčata světluška, který navrhujeme, jako překonává samou sebe. Pátý bod zákona nového znění idei zní, že vlče, světluška či žabička pečuje o sebe a své okolí. V péči o sebe tam samozřejmě nemyslíme pouze tu fyzickou péči, ale i tu duševní. V rámci péče o okolí se můžeme bavit nebo začít v raném věku o péči o svůj pokoj, náš dům, později například o školu nebo naši klubovnu, ale také toto považujeme za určité dětské pojetí vlastenectví či občanství, protože se nám později ta péče může rozšířit o péči o obec, o město, o naši komunitu, případně vlast nebo stát. Tam už to záleží na vedoucích a taky samozřejmě na věku dítěte, tak aby to bylo přiměřené. A nyní se pojďme podívat na to, jaká je funkce hesla a co lze říci o aktuálním návrhu jeho znění. Skauti převzali užívání hesla z rytířské tradice, kde bylo umisťováno na stuhu pod erbem a vyjadřovalo motto nebo zásadu, kterou členové rodu vyznávali. V novodobé tradici je lze srovnat se státním heslem, které je vyšito na prezidentské standardě. Mělo by ve své stručnosti vyjadřovat společnou základní myšlenku. Vlčata a světlušky mívají heslo vyšité na stuze připevněné k totemové holi. Světlušky mají své heslo ve spodní části slibového odznaku a vlčata je často skandují při velkém vití. Hledání návrhu společného hesla nám nakonec trvalo nejdéle. Od prvního návrhu Pamatuj na dobrý skutek každý den jsme se přes možnost, aby si vlčata, světlušky a žabičky v každém oddíle vymysleli své heslo sami, propracovali až k finálnímu návrhu, který zní Konej dobro.
Toto sousloví je podle testování v několika oddílech dětem dobře srozumitelné. Rozpoznávat od sebe dobro a zlo se děti učí už z pohádek, s tématikou dobra a zla se dá dobře pracovat i na základě příběhů z knihy Džunglí nebo z Kouzelné lucerny. Vlastní heslo je pak deklarací toho, na kterou stranu se jako skauti, tedy i vlčata, světlušky a žabičky, snažíme přidat. Otázkou zůstává, co v případě přijetí společného hesla udělat s nápisem Pamatuj na slibovém odznaku světlušek. Za rozumné považujeme ponechat ho tam jako upomínku na slibový obřad i na to, co konkrétně světluška slíbila. A je před námi poslední část, která zbývá představit u nového návrhu idei pro vlčata, světlušky a žabičky, a to je denní příkaz. Maja vám vysvětlila heslo, které je vzletné, vybízí ke spoustě debat, úvah, jak se dá pojmout, ale denní příkaz má jiný cíl, ten by měl být jasný i tomu nováčkovi, který v 6 letech přijde do oddílu, a měl by mu být srozumitelný a měl by ho vybízet k nějakému rozvoji. A to náš denní příkaz Buď lepší dnes než včera, domnívám se, že splňuje. Záleží ale na tom, jak ho každý z nás pochopí. Samozřejmě pokud ho budeme vnímat tak, že máme dodržovat slib každým dnem lépe a lépe, máme se chovat podle zákona každý den lépe a lépe, tak logicky astronomickou řadou skončíme v naprosto neočekávatelných a nerealizovatelných úrovních, které těžko budeme plnit. Ale u vlčata světlušek je potřeba si klást menších cílů. Takže už jenom to, že na rozdíl od včerejška nemineme odpadek, ale sebereme ho. Na rozdíl od včerejška, že si neořežeme tušky v penálu, ale tentokrát si to řezávátko vezmeme a třeba aspoň polovinu ořežeme dnes, aby jsme zítra ve škole měli všechny pomůcky v pořádku nebo aspoň jejich část, to bude nám prostě super. Už jenom to, že vstoupíme do místnosti a pozdravíme, bude pro nás velký krok, protože párkrát jsme na to zapomněli, občas jsme na někoho zabručeli, anebo třeba když nemáme dobrou náladu, tak nás k tomu často nic nemotivuje. Ale pokud se rozhodneme, že budeme rozdávat úsměvy, zdravit, nebudeme odkládat umytí bot, až se nám to bude hodit, ale umyjeme je hned, jak přijdeme z výletu, to bude přeci super. A upřímně, nalijme si čistého vína. Kdyby každý z nás se držel tohoto denního příkazu a každý den se snažil být trochu lepší, než byl včera, hoč by byl ten svět hezčí. Děkuji vám za pozornost a předávám slovo Vokinovi. Sestry a bratři, dostali jsme se na závěr tohohle dlouhého, možná krátkého videa. Já vám moc děkuji za to, že jste to s námi prošli, připomněli si, jak probíhala revize idei vlčata světlušek a prošli jste se s námi ty nejdůležitější momenty, změny, pasáže, které navrhujeme. Pokud se vám naše vysvětlení a zdůvodnění líbilo, máme radost. Pokud se nám líbilo, tak budeme mít radost, když nám napíšete, co se vám nelíbilo, proč se vám nelíbilo. Já chci teďka na závěr představit ty, kteří na tom pracovali a představit, co nás to stálo jako organizaci. Nestálo nás to skoro nic, když se podíváte do toho pravého sloupečku, tak vidíte, že jsme to dělali především dobrovolnicky. Zaplatili jsme za to jako hnutí maximálně 10 000 korun, což bylo cestovné. Stálo nás to zhruba 3 roky času a koncentrace různých lidí v junáku českém skautu. Odhadujeme to tak na 1000 hodin dobrovolnické práce a na přibližně 20, lehce přes 20 setkání, které jsme zorganizovali v regionech. V týmu jsme měli 9 lidí, 5 členů odboru vlčata světlušek se k nám připojilo, tématu se věnovalo i 30 členů náčelnictva, 8 členů výkonné rady a stovky vás všech, kteří jste připomínkovali, komentovali a jezdili na besedy. Takhle vypadá ta pracovní skupina ve svém jádru. Bokin, Michael, Šimi, Ferda, Mája, Brum, Vykuk a Rozárka. Tohle jsou členové odboru vlčata světlušek, kteří nám v té zhruba druhé polovině výrazně, významně pomáhali s tím, jak to má vypadat a jak to máme dotáhnout. Ferda, Máňa, Komtesa, Gros a Maňas. Velmi, velmi nám přispěl Edy jako vedoucí duchovního odboru,
který se připojil do naší skupiny ve stejný moment jako odbor Vlčata Světlušek. Na začátku nám to pomohlo vykopnout Šípek s Vojtou a na začátku to s námi taky dlouho táhla Denča, která byla dříve zpravodajka výkonné rady pro program. My vám všem moc krát děkujeme, posíláme vám srdce. Kdybyste nám chtěli napsat, napište nám. Je to ten e-mail, první řádek úplně dole. A kdybyste si chtěli najít víc informací, podívejte se na křižovatku, co se tam dá najít. Přejeme vám šťastné, veselé, dobré rozhodování, až budeme o ideji někdy rozhodovat. A snad vám tohle video pomohlo si udělat vlastní názor. Děkujeme za pozornost a těšíme se někdy na viděnou.